Je to zakleté, týjo. Ale jdeš pryč. A tady to patří. Na tu, kde jsem to opravoval, tu loď, na to mě vyhodil. Co mám dělat? Moji knížku, tam si to počtu, jestli je někdo polazí, takže. Jestli někdo polazí a vyhodí tě, tak musíš dát svoji moc, co umíš, třeba neviditelnost, co umí ananas, tak. To udělám. Takže rozbila tam. A ne, ten kus se urumil. Kam Ježiši teďka jedu? Ten kus se urumil od toho. A teď jsme na naší plametě. Ne, můj dalekohled. Zase že to nespadlo do vody. Au. Ten ústup dáme sem, protože stejně máme vodu a už to vede do jeskyně. Takže teď pojedeme zachránit ty naše kamarády. Tak. Jel v jeskyni, kde byla voda a tady byl chodník. Jo, tam je ten jeho otec. Nesou se blížil veliké dálky. Sing, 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 sing. Dalekohled. Zase ten stroj, kterýho jsem ho vyhnal. Pryč! Tak, už jsem ho vyhnal. Tady ta loď bude stát. Teď si to tady zašiju, jinak to tady zůstalo, já to tady dám kotvu a už to tady zůstane. A ty bude můj dalekohled na ty lodě. Tady je nějaká velká kytka pro pána. Už se podíval, kde je toho zrovna, toho hloupýho medvěda, který mám takové kamarády, tak kde to je ta, no ta zalada, protože tam jsou zakletí naši kamarádi. Je na mě jenom nehní. Tam si já. Vidím tam zakletou rušku, vidím tam toho medvěda, toho, který jsem vyhnal a tam jsou ty zakletí kamarádi. Tak, teď to dám. Ale teda ty stroj. Tady udám pasky, aby náhodou na mě chytal, nesou zahlíd. Ten zlý medvěd vystal tak. Teda toto budou dveře, toto, jinak toto budou dveře. Zase se uměl posunout. Teďka byly zavřený. A bylo všude ohnát. A ten zlý tady furt. A tak byla jedna. On tu pas viděl a šel od ní pryč.
protože už byl u toho Johnnyho, no u zahrady.